Zápas, já se s tebou rozloučím, prosím, rozloučím se s vámi. Já se s tebou rozloučím, děkujeme Jirko Mamute Paluckou, vážení přátelé u televizoru, mějte se krásně a užijte si zbytek večera. A já si dovolím přivítat na komentátorském stanovišti další z legend, a to je legenda trenérská, ale i zápasnická, a je to Daniel Barták z pražského Pentagymu. Už se tady Dan k nám chystá. Dane, já tě vítám, ahoj. Ahoj, ahoj. Tak, pojďme se věnovat dalšímu zápasu a v něm nastupují další legendy a je to Vítě Mrákota, kterýho teď právě vidíme, v 38 letech 15 zápasů, ale je potřeba říct, že 15 zápasů v MMA, ale zároveň Vítě zápasí snad ve všech možných sportech, v řecko-říckém zápasu ve volném stylu, kde má nevím, jaký počet, ale velmi mnoho zápasů. Je to zápasník, který nás v podstatě provází GCFkem, bych řekl, skoro od začátku. Jestli si dobře pamatuju, tak jeden z našich dvou nebo tří UFC zápasníků, Viktor Pešta, náš svěřenec, s tímto zápasníkem měl minimálně před 7-8 roky zápas. Měl na GCFku, vlastně jeho první na GCFku. Ano, tak to bylo. Takže poslední instrukce a poslední, promiňte, jenom tady drobná tak omlouváme se, vážení diváci, takže už vidíme Víťu Mrákotu. Jeho soupeřem bude Ladislav Žák! Tak a přichází Ladislav Žák. 47-letý zápasník, na svém kontě 49 zápasů v MMA. Mistr České republiky ve veloturu v roce 98. V roce 98 bych se nedělal, kdyby část našich diváků ještě ani nebyla na světě. A já myslím, že v době, kdy ty jsi zápasil, to byl jeden z tvých spoluzápasníků, říkám to dobře? Váhově rozhodně ne. Dobře, myslel jsem. Ale vlastně na tom, jak tam vyhrál ten titul, tak já jsem tam měl předzápas, on tam šel pyramidu osmičkou, takže musel zvládnout vlastně tři soupeře. Na tom posledním zápase vlastně měl finále se svým bráchou, ale brácha do něj nenastoupil a Láďa Žák ten titul vyhrál. Je to legenda a já jsem se s ním, je to můj kamarád, a já jsem se s ním před zápasem, před turnajem bavil a Láďa mi říkal, že nastupuje po více než 10 letech se vrací do oktagonu. To je neskutečný pro mě, ale ono to platí prostě ve chvíli, kdy jednou do toho oktagonu vlezete, nikdy to nechcete opustit. Je málo takových, jako je třeba zrovna můj spolukomentátor a trenér Dan Barták, že to dokážou odejít, jinak většina z nás neustále chce vracet, protože je to prostě kus našeho života. Je tam něco, co láká, ale samozřejmě pro mě Láďa Žák velký blázen, že se do toho vrátil trošku. Pro mě ne, pro mě klobouk dolů. Jako samozřejmě klobouk dolů, ale... A je to opět k tomu podtitulu dnešního večera. Night of the Legends. Tak teď jsou dvě legendy v oktagonu a po tomhle zápase už každý zápas nás bude čekat nějaká z legend českého MMA. Já už jsem to tady říkal divákům, než si tady se mnou Dane byl ty. Neuvěřitelný počin od týmu GCF, že takovýhle gala večer a takovýhle rozloučení, je to rozloučení pro velkou část těch zápasníků, který tady dneska jsou, uspořádali. A hlavně ten nápad je geniální. Je to prostě dobře. Rozhodně. Mě by zajímalo, jestli Láďa Žák vlastně někdy měl na sobě rukavice, jestli zápasil v době MMAčka nebo jenom valeturu. Ve valeturu vlastně ty rukavice neměly. To jsem se ho zapomněl zeptat, to je velmi vtipná a dobrá otázka. A vidíme trenéra Petra Macháčka, o kterým jsme se zmiňovali už u předchozího zápasníka Leo Brichty. Dále tam vidím Vrňatu, říkám to dobře, ano, Jenu. To je tým, prostě, to jsou začátky Valetuda MMA v České republice, tady to je hezký. Překvapivě, že Hyena vlastně začínal s thaiboxem a na to MMAčko až na starý kolena.
Ale dobře. Ale dobře. Ale dobře. Ale dobře, ano. Ale... Ano, teď jsme tam viděli nutnou úpravu outfitu u Ládi Žáka, protože je prostě vidět, že se vrací po 10 letech, ty pravidla jsou někde úplně jinde a už vyžadujou i jiný nároky na vybavení zápasníků, než to bylo před 10 rokama. A Láďa si to užívá, ten nástup, je to v pořádku, je to tak, proto tady jsme dneska večer. Ještě jednou, 47 let. Nevím, jestli se ve 47 budu chtít vracet. Ale to bych chtěl vidět. Roch Modrý, trénuje podlovičku Aranha Team, 38 já let, taky, 80 kg, 193 cm na svém kontě, má 15 zápasů, 6 vítězství, 9 proher, trenérem je Pavel Števko. Roch Modrý, Vít Mrákota. Poslední soupeř Vítě Mrákoty Ladislav Žák, byl Iliáš Kontryč, jestli se nepletu. Praha, 47 let, 89,1 kg, 185 cm celkem má své kontě. A kdo byl poslední soupeřem Ladi Žáka? Netuším. Jsem si nepoznamenal, to se omlouvám, kolik máš. Kolik? 49 zápasů, moje chyba, omlouvám se, Ladislav Žák, 49 zápasů. Trenérem je Petr Macháček, jinak Ladislav Žák nastupuje dneska po 10 letech zápasů v oktagonu, mistr České republiky baletu do 1998, dvakrát mistr České republiky v grapplingu a 6krát mistr České republiky v řecko-římském zápase. Roch Červený, Ladislav Žák. A před námi catchweight 5-90 kg, umej ocenit tohleto neuvěřitelné srdíčko, že se Ládě do toho ještě pustil. Tak. Výjimečný turnaj, výjimečný lidé. Je to tak. Uvidíme, jestli pozměnil styl za ty roky. Ano. Je to... Určitě Vít Mrákota má výhodu. Ano, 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 dlouhý ruce, neustále aktivně zápasí, ale nechte se mýlit, ve 47 letech Láďa má neustále sílu a neustále má trénuje, to je... Velice agresivní. Velice agresivní styl. A tady... Dirty boxing. Dirty boxing, to se taky už dneska málo vidí a Láďa chce prostě, chce. Takový Dan Cormier. Ano. Ten dirty boxing má velice dobrý. Vidět, že Láďa z toho nevypad. Jo, jo, to jsme věděli. Neustále to chce vázat do klinče, ale je to prostě, má to najetý. Přesně tak, je to zápasníci vlastně. Moc, ano, oba dva jsou to vlastně, to bylo moc pěkný kole toho od Víti Mrákoty. Tady je vidět, že zkusil převzít do toho klinče. Láďa by měl být opatrný, aby tam nepřištálo nějaký nepříjemný koleno a tady se bude asi házet. Vít Mrákota by si měl dát pozor. A tam je zranění. Ne. Dobrý crossface. A jde se na kleč. Tak, teď se pasujou kluci. Víceméně Vítě přistoupil na tuhletu hru. Ale to nemyslím, že udělal dobře, protože prostě měl využít těch svých dlouhých rukou a zkoušet boxovat z dálky. Pravda je, že moc Vítě Mrákota moc neboxuje tak často. Většinou zápasí. Tak. To teď je to taková statická část tohohle zápasu. Každý hledá prostor pro to svoje. Ano, ano, ano. Ale pro Láďu si myslím, že i když fyzicky určitě bude připravený skvěle, tak přece jenom v 47 letech vám ta fyzička odejde trochu rychleji než 38, mám tam takový... No, 10 rozdíl. 10 rozdíl, ano. Mohl bych povídat. A Láďa tam neustále jde. Ne, já u Ládi Žáka tam stále vidím ty prvky toho starého dobrýho valetu. Kdy prostě má to v sobě, má to najetý. Víceméně jinak nikdy nezápasil. Ano, je to tak. Moderní MMA se samozřejmě posunulo ve všech aspektech boje, ale
tohle prostě je Láďa, takhle to má být. U Láďi to je zápas a pár úderů k tomu. Ano, ano. A Vítě mu přistoupil na tu hru, no. Možná úcta k legendě. Taky ta zadní by tam mohla padnout. Jo. Vítě si hodně schovává. Teď, ale přesnější. Připravecí. Ano, tohle je nepříjemný úder, který Láďa teďka zkusil. Zadní capák. Já si s tím zatím tolik neumí poradit. Jak ano, byste ano. Mohlo. Možná i ten levej gard. Záka ano, je nepříjemný ten život. Tak. Teď si připravuje, si myslím, Vítěz si myslel, že se mu podaří připravit si prostor pro koleno nebo pro loket, ale Láďa to převzal. Ale zase, tam jsou vidět prvky zápasu, jo, to ano, už dvou, dvou. Moc s Miláčkem nemá co společného. Máme za sebou skoro 4 minuty zápasu. Krásný zvedák. Krásný zvedák, to tam krásně prochází. Jsem zvědavý, jestli v druhém kole změní taktiku. Já myslím, že ne. Já myslím, že ne, ale... Já taky myslím, že ho trenéři nedonutěj. Přesně tak. U Ládi to moc nečekám, ale... Ale kdyby to potřeboval, protože tohle první kolo prostě... Dle mýho názoru jde za Láďu, byl aktivnější, měl ten začátek toho, ten nástup, takže... Tvrdší ty údery byly. Přesnější, ano. Začal bych. Máme 20 sekund do konce, tak teď by se, ano, by se mi líbil závěr. A zkusil loket. Ano. Za mě Láďa. Jo, za mě taky. A máme tady konec prvního kola zápasu Vítě Mrákota, Ladislav Žák. Láďa jede to svoje, na co je zvyklý. Nedalo se předpokládat, že by, a že by, ano, bylo, že by jiný. Bylo jinak, ale velice pěkný kolo, tady je to vidět, projel. Podařilo se mu vnutit svůj styl svým soupeřovi a myslím si, že byl nebezpečnější ve většině aspektů tohoto. Určitě. Takže Vítě Mrákota na něco čeká, nevím ano, na co. Takže pro mě Láďa Žák první kolo rozhodně za ním. Teď vidíme zkušenou práci. Promiňte diváci, nevím, máte opakovačky, ale tady je vidět práce Petra Macháčka, který připravuje do dalšího kola, dává cenný rady Láďovi Žákovi, ale myslím, že Láďa se bude držet toho konceptu, který do tohohle zápasu vnes a uvidíme. Já myslím, že karta je prostě na Vítěvi Mrákotovi, aby tak, jak aby změnil. Za kratší konec. Uvidíme, jak je to do hlavy, co mu dokázali trenéři dát za rady. Tak vítejte v druhém kole. A jestli nebude to samý. Second round. Chtělo by to od Vítě Mrákoty osvěžit trošku. Zatím to vypadá na úplně kusmu. Láďa bych chtěl hodit, přenést ten zápas na zem, ale nedaří se. Zbytečně čeká, Vítě. Jo. Já by se snažil vyhazovat ty ruce a jenom... Je tam víc ústy. Jo. Krátký lokty. Ano, Láďa na to byl připravený, ale. Ano. Uvidíme, jestli Láďa vydrží fyzicky, ale jestli jo, tak a bude to pokračovat stejným stylem, tak je to jasný. Tak je to jeho zápas. Tu
blbot, vidíte docela pěkný údej na spodek. Pojď, hejbej se a přední, pracuj přední rukou. Ten nástup je výborný a musíš tam být rychlejší za ním. Víťu jsem tady ještě neviděl kopnout, abych řekl pravdu, nebo možná se pletu, ale... Láďa kopnul. Víťa, bohužel, ale myslím si, že by to mohlo mu fungovat také. Jo, a teď to teda trefil. Možná má respekt i z toho druhého gardu, nevím. Tak pomalu se blížíme do půlky celého zápasu, půlky druhého kola. Já myslím, že teďka bude fyzicky, nebo že bude velmi důležitý, jak oba dva zápasníci to zvládnou fyzicky. U Víti Mrákoty vím, že fyzicky připravené je vždycky skvělé, že je prostě, ten má troje plíce a uvidíme, jestli Láďa ve svém věku to prostě zmákne. No, určitě neměl na přípravu tolik jako Vítěz Mrákota, nebo ten se Vítěz Mrákota se připravuje vlastně furt na zápasy. Ano. Ale zatím Láďa vypadá dobře. Jo, a trefuje to. A i fyzicky vypadá. Jo. Ale on vypadá takhle furt stejně, mně přijde. Žákovi se těžko hledají i nějaký emoce, a teď to taky pěkně trefuje. Krásný. Tohle to koleno, teda to je znát, to asi by mělo fungovat, ale... Ale zbytečný prostě, mrhání se s tím, mrhání energie. Ano. Je slyšet, jak Petr Macháček nutí Láďu Žáka, aby zkrátil vzdálenost, aby přestoupil do té bližší a zkusil to, co mu fungovalo, to znamená ty údery na kratší vzdálenost. Ano, pěkně louky. Ale Vítěz si to hlídá. Ale Vítěz by měl používat tu zadní ruku. Kterou má teda u pasu. Se lepší trefuje tou přední. Ano. Ale je to takový tahaný, že by víc... Ne tolik sázet na tu sílu, ale... A je to jenom na jeden úder. Ano, dynamika a větší počet úderů a ono by to... Ale on nás poslech na chvilinku. Minutu do konce. Teď bude strašně důležitá ta fyzička. Strašně důležitá. Tady se to může lámat. A já trošku přestal. Ano, já myslím, že trošičku začíná fyzicky. Ale já vím, že on fyzický fond má velikánský. Jo. Levačku používej. Ale taky víme, že v tom oktagonu je to všechno jinak. Na tréninku můžete mít fyzičku na 10 kol, ale v ringu všechno jinak. Ale vypadá to, že Vítmarko konečně dělá to, co mu asi radil Roh. I když furt na jeden úder, možná by to chtělo 1-2. Ale tohle kolo za Vítěz. Myslím, že jo. Posledních 15 sekund. Jde se do konce. Ano, krásně. A máme konec druhého kola. To je prostě zápas legend. To je zápas kluků mi dohromady 80 let. Takže víc, to je, uvidíme, teďka bude důležitá práce trenérů, opět vidíme Petra Macháčka, teď ho bohužel i cítíme, protože nás celý opolil, ale... Doufám, že nám to nepůjde do techniky, aby nás kratoval. Ale teď vidíme tu práci, kdy se snaží ho rozdejchat, přivést ho ještě na myšlenky a dostat do hlavy, že je potřeba další kolo zvítězit, udělat tohle další kolo. Myslím si, že by mělo teď zaznít, že je to 1-1 na kola a že... A hlavně, že to je jeho poslední kolo možná v životě. Přesně tak. Takže ať do toho dá všechno. Ať se jde užít a dá do toho všechno. Teda jestli to není jeho comeback. Jako dlouhodobější? Dlouhodobější. Nevím, to jsem se neptal. Ano, rozhodčí zkušeně nechává trochu víc času a je to dobře. A Petr, to je zkušenost. Trošku vodičky, aby nechal vydechnout. Ano.
tak, že jdeme do třetího a závěrečného kola tohodle speciálního zápasu, kdy opravdu se Láďa s náma, myslím, loučí s kariérou, která je opravdu bohatá, a je vidět, že je prostě srdce zápasníka, který on má, neskutečný. A mě vidět, že to nepodcenil. Jo, 11. minuta zápasu, neustále připravený, nikde neodchází, nikde nedává najevo, že by dejchal, že by nemohl, prostě bojuje, snaží se. Se pravda je ta, že když Láďa zápasil, tak byly kola na 20 minut. Ano. Bez přestávky, on mi to takže 11. minuta pro ně nic by neměla být, ještě si odechnul. On mi to říkal, před dnešním gala večerem jsem se optal, kolik má KO vítězství z těch 49 zápasů, a Láďa mi říká, když já jsem zápasil, tak se zápasilo vždycky až do konce. Tam žádný rozhodčí nefungovali. A jsem se smál. A teď mě vemte gala večer, který nevíte, kdy skončí. To je sen pro takového pořadatele. Jo, nepodíváka, který musí do práce druhý den třeba. To jsem zvědavý, jestli by se mohlo podařit jednomu z dvou zápasníků takedown. Já tomu nevěřím. Já jsem si na začátku vsázel, že prostě tady nehodí nikdo nikoho, a vypadá to, že ne. Rochlá, divadá, jako ty říká, jestli to své, tak uvidíme, co to je. Jestli to je přední, nebo jestli to dolů. A máme za sebou 2 minuty posledního kola. Zbytečně se možná vážet tou přední rukou na tu hej. Ano, ano. Teď to udělal správně, že prostě jede, dává údery. Ano. Ale už jsou teda ty údery hodně tahaný. Chcete trošku dynamiky víc do toho. Ale buďme zase spravedliví, jsou to starý pánové. Z prostáku 38 let není starý pán. Já si to můžu dovolit. Ano, a zase, hezky, ano, krásně to svázal. Je vidět, že i oko má dobrý, Láďa neustále, krásně se tam hnul. V tom klíči je strašně nebezpečné. Je, no, to je, ono to nevypadá pro diváky, který ten sport, řekl bych, nesledují pravidelně, tak se může zdát, že se nic neděje, ale v těch krátkých klíčích tam má Láďa nepříjemný ty zvedáky, který neustále se jimi prosazuje, ono se to prostě nezdá, ale každý ten úder bolí a je cítit a... Krátká sucha. Přesně tak. Ale neměl by zůstávat na tom plativu, Láďa. Měl by víc furt fungovat. Nenechat Víťu, ať si jenom na ten jeden direkt přední, ať to vyhraje. O, další koleno. Učinější je teď ta práce Láďi Žáka, než... Jo, než Víťa Mrákota. Sice na oko trošku vypadá, že Víťa Mrákota pracuje víc, ale jak to měli to skončou. Tak je tam vždycky tam Láďa s úderem, který velmi často trefí, takže... Přesnej, tvrdý. Ano. Je, teď to teda ale Vítě trefil. Tak poslední minuta. Minuta, nám blíží. Poslední minuta. A teď už si ale teda Láďa nechává dávat ty direkty zbytečně, si myslím. A teď tam zkoušel Láďa to koleno, pozor, ale Vítěz se rozjíždí na závěr. Pro rozhodčí, aby viděli. Je to ano, pro rozhodčí, a musím říct, že to teda je vidět, že tam něco trefuje. Tam byl drobnej prst ve boku, ale bylo to v zápalu, bo je to nebylo nic skválně. Takový spíš odstrčení, kdy Láďova ruka směřovala nahoru tak, jak je dle pravidel, akorát, že Vítěz sklonil hlavu, takže bohužel tam došlo ale k drobnému zranění.
Hezky, závěr. Ano, závěr. Petr Macháček tady nutí Lážák, aby udělal ten závěr. Posledních 10 sekund. Jeho boje. Konečně se kluci rozjeli. Krásný závěr. To byl krásný závěr. A krásný zápas. Určitě. A já určitě předkvapil, že je na tom fakt výborně. Fyzicky výborně, to je, vydržel 15 minut boje. Spoustu nepříjemných technik použil v tom krátkém klinči a vlastně jsou vítězové oba. Ladislav Žák, dámy a pánové, po 10 letech zápasení MMA v oktagonu. Teď vidíme právě ty kolena a tu práci v tom krátkém klinči, kdy Láďa prostě tam prosadil spoustu technik. Uvidíme, jestli je viděli i rozhodčí. Já myslím, že určitě tady jsou zkušený rozhodčí, jak by to... Otázka, jestli to stačilo na to vítězství. Jestli někoho zajímá můj názor, já bych si přál remízu. Jo. Poprosím oba dva fightery do středu oktagonu. Myslím, že Láďa může být spokojený. Určitě. Od nás velký klobouk dolů. A... Dámy a pánové, vítězem tohohle zápasu 2-1 na body se stává Vít Mrákota! Potleskl taky pro Ladislava Žáka. Jak už jsem zmiňoval, po 10 letech